Zdravím vás, matematici, je před námi další hodina matematiky a začneme tím, že si zopakujeme a připomeneme násobky pěti. Takže říkejte od nuly. Nula, pět, deset, patnáct, dvacet, 25, 30, 35, 40, 45, 50. Tak, to bylo trošku náročné dívat se do kamery a psát násobky. Tak, ale zadařilo se, takže 0, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50. No a jdeme na dělení se zbytkem. Jdeme na koberec, kde mám připravené příklady. Dneska místo korálků barevné tyčinky a jdeme, protože už to dobře umíte. Takže mě řekněte, kolik je 6 děleno 5 a budeme hezky si říkat ty násobky, jo, nejbližší, tak, aby byly menší než 6. Takže 6 děleno 5, kolikrát se nám 5 vejde do 6? Jedenkrát, 1x 5 je 5 a kolik nám zbývá do 6? 1. Je to tak? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pětku tam máme jednou. A zbytek je 1. Tak, jdeme dál. 46 děleno 5. Nejbližší násobek je kolik? Kdo řekl 45, odpověděl správně. 45 děleno 5 je 9. 9x 5 je 45. A kolik nám zbývá do 46? 1. Tak. 33 děleno 5. Takže nejbližší násobek je zase, správně říkáte, 30. 30 děleno 5 je 6. 6x 5 je 30. A kolik nám zbývá do 33? 3. 6x 5 je 30 plus 3 je 33. Tak, máme 3 kostičky. 3 kostičky děleno 5. 3 děleno 5. Lze to? Tak, vidíme, že 5 se nám do 3 nevejde, takže musíme říct, že 5 je ve třech 0x a zbyde nám 3. 0x 5 je 0 plus 3 jsou 3. Jdeme dál. 44 děleno 5. Tak nejbližší násobek víme, že je 40. 40 děleno 5 je, kdo odpověděl 8, odpověděl správně a už vidí, že zbytek je 4. 8x 5 je 40 plus 4 je 44. Tak, 13 děleno 5. To si zase můžeme použít tady ty kostičky. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Tak, 13 kostiček barevných tyčinek. Rozdělíme si je po 5, takže 13 děleno 5. Šup ho 5, dalších 5. A rozdělíme, dala jsem správně, dala jsem 14. Takže 13 děleno 5. jsou 2 a zbytek jsou 3. Protože 2x 5 je 10 plus 3 je 13. No a poslední příklad, to nám to hezky jde. 36 děleno 5, nejbližší násobek je 35. 35 děleno 5 je 7. 7x 5 je 35 a kolik nám zbývá do 36? 1. Výborně. Tak, vy si vyzkoušíte
samostatně na straně 12, druhý sloupeček na cvičení 22. Teď jsme počítali tenhle ten sloupeček. Tak a jdeme na slovní úlohu 23. Koberec dlouhý 37 metrů bylo třeba rozstříhat na pruhy dlouhé 5 metrů. Kolik takových pruhů bude? Kolik metrů koberce zbyde? Tak, jaká vidíme čísla? S jakými čísly budeme pracovat? 37 metrů a 5 metrů. Kolik máme otázek? 1, 2. Já jsem na tabuli připravila tuhle slovní úlohu, už ten zápis. Takže koberec je dlouhý 37 metrů. Vidíme? Potřebujeme ho nastříhat na pruhy, které budou široké 5 metrů. Kolik bude pruhů? Kolik to bude kusů? A kolik metrů koberce zbyde? Tak, my se podíváme tady na ten náš nákres. Já se vytáhnu tabuli. Máme koberec dlouhý 37 metrů, který máme rozstříhat na pruhy po 5 metrech. Někteří už vidíte, jak jsem si to naznačila. Takže jeden pruh, druhý pruh, třetí pruh, čtvrtý pruh, pátý pruh, šestý pruh a sedmý pruh. Protože každý pruh měří 5 metrů na šířku. 5 metrů. Dalších 5 metrů. A zase 5 metrů. Každý pruh prostě je stejně široký. Tak, ale kolik je zbytek? Máme krásně pruh rozstříhaný, teda ten koberec rozstříhaný a my si napíšeme příklad. Takže jak byste ho sestavili? 37 děleno. Jak má být široký pruh? 5. To se rovná. Tak nejbližší násobek 5, tak aby byl menší než 37, je 35. 35 děleno 5 je 7. 7 krát 5 je 35. Kolik nám zbývá do 37? 2. Takže máme 7 pruhů po 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Máme. A tohle je ten zbytek, který nám zbyl z celého koberce. A ten měří kolik? 2 metry. Tak. No a jaká bude odpověď? Pruhů je kolik kusů? 7 kusů. Zbylo kolik metrů koberce? 2 metry koberce. Perfektní. Tak, jdeme na tabulku, kterou vy máte ve cvičení 25 a zase si ji za domácí úkol doplníte, ano? Takže máme dělenec, dělitel, neúplný podíl a zbytek. Tak, tohle to je kas na tabuli, to není žádný kroužek. Tak jedeme 18 děleno 4. Nejbližší násobek čísla 4 je 16. 16 děleno 4 jsou 4. A kolik nám zbývá do 18? 2. Zkouška. 4 krát 4 je 16 plus 2 je 18. 18 děleno 5. Nejbližší násobek čísla 5, tak aby byl menší než 18, je 15. 15 děleno 5 jsou 3. 3 krát 5 je 15. A kolik nám zbývá do 18? 3. Uf, to je náročný teda. Tak a poslední 22 děleno 3. Nejbližší násobek 3, aby byl menší než 22 je 21. 21 děleno 3 je 7. Zkouška 7 krát 3 je 21 a do 22 nám chybí 1. Uf. Tak a vy
si dopočítáte zbytek té tabulky. My jsme dělali tyto první tři příklady. Ano, takže zase stejný jako včera. Kdo budete chtít, můžete si cvičně vypočítat tyto dvě slovní úlohy 24 a 26. To je všechno. Mějte se krásně dneska. Ahoj!